Všimli jste si vůbec někdo, že už uběh další měsíc? Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další royálko, další velikou otvíračku. No, ve skutečnosti je tady jenom jedna dobrá čestka, ostatní jsou takový srajdy, ale i to se počítá jako velká otvíračka, protože ta jedna čestka je fakt velká a nebudem to nějak protahovat. Dejte pod tohle video alespoň 25 lajků, protože jako minule jste těch 15 lajků zbořili docela solidně, takže 20 lajků pod tímhle s tím videem, možná 25, uvidíme, kolik tam toho dáte. A dneska budeme otvírat draft čestku, ale nebude to jenom takový. Já jsem se tady připravil profi tuštičku, profi papírky a budu si zapisovat to, co mi z těch draft čestek padne. Draft čestek, teď to znělo, jako kdybych bylo víc, ne, je tady jenom jedna draft čestka. A já si zapíšu karty, které z té draft čestky padnou a s těma kartama budu nějaký bitvy. Sám nevím, jak ten deck bude dobrý, sám nevím, co mi padne, sám nevím, jak se mi bude dařit. To všichni tady společně zjistíme během chvilinky. Vítám vás tady asi jako ve hře, možná, že už to vidíte díl. Každopádně, jak můžete vidět, tak jsem skončil tentokrát jako challenger. No, já jsem byl už toho úplně špatný, já jsem poslední 14 dní, poslední týden jsem se každý den dva snažil, seděl jsem u toho třeba hodinu a snažil jsem se prostě dostat na těch 4300 a mě to nešlo. To je teprve asi po druhý, co se mi nepovedlo se dostat po sezóně do Challengeru 2, vždycky jsem tam byl, tentokrát se mi to nepovedlo, byl jsem jenom Challenger 1, takže zbývaly dvě bitvy, abych měl Challenger 2 draft čestku. Teď mám teda draft čestku jenom z Challengeru 1, což už je o něco horší, ale i tam je ta šance na legendu, tak doufám, že se poštěstí a jdu to vlastně hned otevřít. Není tady co zdržovat. 2029 goldů a já si jdu zapisovat kartičky, takže Shippy a Knight. OK, to se mi úplně nelíbí. Profi Fixik to jistí. Shippy a Knírač si napíšu, ať se randá. OK, jdem dál. Vezmu si třeba ty Shippy. Proč ne, je tam toho míň. 33 minionů, takže minions barbs. No teda, tady ten deck začíná být pěkně brutální a vezmu si miniony, protože jako můžou jít na 13 za, už zbývá jenom 4765 karet a můžou jít na 775 karet, že jo? 4775 karet a můžu jít na level 13, sakra, já jsem matika. Wow, jako vždycky, známe to. Ne, není tam legenda, já jsem si to myslel, ale aspoň, že ty epiky tam budou. Plníme dál, Ice Golem a Giant. Vezmu si Gianta, rozhodně, Gianta chci dát na devítku jako svině, protože je fakt strašně slabý. A epiky, tady máme jasno, co si vezmu. Kanon, Prince, tak tady to je jasný, vezmu si Prince, protože tenhle ten hloupej kanon na kolečkách fakt nikdo hrát nechce, takže Prince jsem si vzal. A jak to vypadá? Máme tady napsaný teda Shippy, Knírače, miniony, e-barby, Ice Golema, Gianta, Kanon a Prince, což raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Vyšlo to přesně na 8 karet, sám jsem nečekal, že to bude tak přesný, já fakt nemám přehled v tom, kolik těch karet vlastně v těch draft čestek padá a tak. Takže já se tohle z toho deku fakt bojím. Tohle si teda odložím, ještě si jdeme otevřít další čestky, protože jich jako svině. Máme tady ještě klan čestku, máme tady draft. Já jsem úplně zapomněl, co všechno tady je, máme tady ještě draft challenge čestku. Takže Giant čestku vyhranou, pak ještě tu čestku z té challenge, klan čestku, tři silver čestky, jednu gold čestku, dvě free čestky, jednu crown čestku. Safra toho je, tady není žádná speciální oferka úžasná, takže tady bych to nějak nevybíral. A začneme teda free čestkama, tradičně tady nic, Shippy, OK, ty se hodí. Skeletoni, tak to úplně ne. Co máme tady, skeletoni, tak to úplně pořád ne, pořád se netrefili. Vezmu třeba Giant čestku, Flying Machine, tak tu taky nechci, děkuju. Free čestky si dáme, Dark Goblini v pohodě, ještě ten epic by mohl padnout, ani teďka nepadnou, tady už jsem se klepal, že bude. Byla Ice Spiritka, to taky nic. Ten fix tady odsucávat fakt nemusím, takže ahoj. Requestnu si třeba. Počkej, co já teďka requestuju? Já teďka requestuju Elixir Collector. Hej, chci ho mít prostě na devítce, nesmějte se mi, nevím proč. Teď vezmu asi Kram čestku, potom Klan čestku a potom tu Draft čestku, takže jdeme na to. Jedna z, možná, já to říkám pořád, asi nejoblíbenější čestka ve hře, Kram čestka, protože z ní mi padlo už tolik legend, že to nedokážu ani spočítat na prstech, jo, a celkově já nemůžu moc dobře počítat. Takže Klan čestka, další na scéně, zatím bez legendy. Fire Spiritky, Elite Barbaři, Mega Minion, Epic. OK, X-Bow, Fireball, 147 kanon, teď padne jeden epic, ne? Dva Goblin Barely, to není zas tak svatý. Tak aspoň z ty Giant čestky, prosím, nějakou legendu, musí tady něco padnout v tom videu, ať to můžu dát na miniaturu. Sakra, čtyřikrát, to vypadá dobře, musím si to vzít, abych se uklidnil, tady to péro do ruky si vezmu. No. To jsem zase něco řekl, 860 goldů, 35 elite barbarů, 14 flying machineů, 195 betů, 43 minipack, tak tady ten opening byl hodně, hodně špatný. O, počkat, tenhle se 6 nás zachrání, 11 goldů, 22 minion hor, 22 ice spiritek, 5 goblin hatů a jedna vička, nezachránilo, to se divím, no, jako... To byl hodně špatný opening. Každopádně nebudu to dál okecát, vím, že na to čekáte. Místo tady toho hloupýho deku třeba postavím ten můj nový originální úžasný deck. Ice Golema se tam nechám, Shippy, Knírače.
Tady ten deck je tak špatný. Průměr 4-0. Na vzduch tady mám jenom šípy a miniony. A jinak je tady samá zem a ježiš, to je tak nesmyslný deck. Budu mít zase co dohánět. Teďka kdo by nechtěl se čerstvě po sezóně trošku propadnout, že? Takže hrajeme proti Anonymu. Anony, já nevím, jak se to skloňuje, ale prostě musím vždycky tradičně přečíst jméno mýho soupeře. Takže pošlu Janta dozadu. Doufám, že to nebyla chyba nebo tak. Canon card, to jsem hrál. Deck s Canon card jsem hrál snad jenom jednou v životě. To jako bez srandy. Pojď, to všechno musí chcípnout. Hej, dobrý. Ice Golem zachránil. Ten miner se trošku mohl retargetnout tady na tu věc, ale nestalo se, což je škoda. A teďka trošku to hypnem tady, ne? Ale ne, já jsem si byl tak jistý, že přihodí něco, protože docela čekal, on čekal na peku. Uf, Peka je dole, je to dobrý. Neskončil jsem úplně nejhůř. Peka je dole, což znamená, že já bych si docela zkusil, doufám, že teďka teprve nebude mít něco na ty šípy. Já bych si docela zkusil něco teďka, pojď. Towerko za mě se na Knighta, hezky. Towerka na Knightovi, Banditka na Knightovi, všechno na Knightovi. Prince si tady čistí cestu, parádně. Pojď, ještě aspoň toho minera naťukni, dobrý. Myslím si, že teď tam naházel docela dost bordelu, což jsem mu všechno zničil, takže teď mám celku elixir navíc. Takže jdu to zkusit Giantem zase dozadu a on má tu svoji peku. Já vím, já si nic neudělám, hej. Já si fakt nic neudělám, to bych musel jít takhle na druhou stranu. Počkáme, jestli vysadí peku na druhou stranu, teď jsem tady něco mi tady odlítlo. Jestli posadí peku na druhou stranu, tak jdu Elite Barbar na druhou stranu, ale on s tím asi čeká. Ten člověk možná nebude úplně blbej. A dobře, split push. Ať si to položí kam chce tu peku. Teď tady má takový split push, že borec nebude ví. Wow, to se hodně dobře seklo. Borec neví, kam položit tu peku. Vůbec neví, buď se mi seklo totálně tady všechno. Ne, neseklo. Přátelé, jedna towerka dole. Pojď druhá, Giante. A druhá towerka je taky dole. Elite Barbaře na King Towerce a ten split push byl úplně skvělý nápad. Já absolutně nechápu, jak tohle může vycházet, ale musím si placenout Canon card, jinak bych brečel, že jsem si ji neplacenul v téhle hře. Takže Canon card, boom, a ještě jednou boom a společně s Elite Barbarem to dotáhli na free crown. Já absolutně nechápu, jak se mi s tím deckem můžou dařit takovýhle zázraky, ale já si nemůžu stěžovat. Já jsem nečekal výhru. A už vůbec ne výhru na 3. Tak jdu pokračovat, budu doufat v to nejlepší. Otevřu si Gold 6, nebo dám si ji otvírat. Neberte mě za slovo. Jdem to zkusit dál, uvidíme, jak se bude dařit. Pokud se bude hodně dařit, tak naplníme ekran čestku, ale budeme se držet radši té přítomnosti. Do té budoucnosti bych v tuhle chvíli ještě nenahlížel. Takže hrajeme proti Bleach a vůbec nemám nápad na tom toho Knighta nechám. Já vůbec nevím, co mám dělat. Já mám tak špatný karty, jestli hraje lava deck, tak tady na tu jeho lavu budu posílat Elite Barbary. Hoho, pojď, minioni, prosím. Ten zep nepomohl samozřejmě. Všechno tady nějak tak šije do toho golema. Uf, žijeme. Ta Canon card je hrozně rychlá, takže musím si dávat pozor, aby nepředjela Janta. A máme tady teda tenhle ten push úžasný, jsem připraven si šíp. Musíme ty Elite Barby připravit na běh. Takže takhle, a tak to bylo tak hloupý. Proč se do toho nestrefovala ani jedna towerka? Všechno mělo chcípnout, všechno do jednoho. To bude bolet, no, to bude hodně bolet. Já to vím, ale asi s tím nic neudělám teďka. Takže, co on tam měl? On tam měl golema, že jo? No tak ať si ho užije. Počkat, pojď golema, šéfe, prosím, pojď golema. Já jsem to tam měl vysadit na druhou stranu, ježiš, to byla taková blbost, no dobře. Golem by mohl jít docela rychle dolů. Tyjo, ta fireball udělala víc, než jsem čekal teda. Ale golem je na 7, no, to je zase... Určitě ten člověk není přelevlenej, nebo nemá lepší karty než já, rozhodně ne. Elite Barbar ještě pomáhá, tady zachraňuje towerku od golemitu, což si myslím, že není úplně nutný, ale hej, každá pomoc se hodí. A já se musím připravit tady s Giantem a se vším na jeho Elite Barbary. Pojď Canon card, hezky. Hezky. Ne. Kam jdeš? Ježiš, to je blbeček, ten jeden blbeček mi to tady totálně pokazí. Podívejte na to. Prosím, teď nesmí mít elík na nic, jo? Na žádného golema nesmí mít elík. Já mu tady musím totálně zničit, chápete mě, ne? Chápete mě. Good game. Tak tohle je přesně to, čeho jsem se bál. Proto jsem se tak divil, že se ta první hra povedla. Teď tady ten borec vybudoval tak silný push. Já jenom nechci jít na 3, proto je vlastně asi jediný důvod, proč to tady bráním. Jak vidíte, tak na vzduch nemám vlastně vůbec nic, takže u mě je to úplně zbytečný. Já jenom čekám, aby mě nesundal na 3. Samozřejmě, že by to dokázal po chvilince. Já tady hodím šípy. Počkat, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kdyby si všechno tohle dalo ještě jeden hit, dva hity, tak by to už bylo, tak by jsem šel na 3 já tentokrát, takže to nebylo úplně to nejlepší. Každopádně, jdu to zkusit dál, musíme pokračovat, musíme si věřit, alespoň ty dvě výhry v tomhle videu musím dát, ať se děje, co se děje.
Craigu, prosím tě, budu ti říkat Craig, poser to. Teď jsem vysadil karty, které už nikdo nehraje, prostě jo, tady typu Prince, typu Ice Golem, no ten se ještě docela hraje. Cože, on tam toho vyházel tolik a nepovedlo se mu to. Vyčka na sedmičce na mojí towerce, tu jsem zastavil vcelku úspěšně. Prince je mrtvý, ale minioni na 12 se to snadno dodělali, zabíjí Spear Gobliny. Borec se ještě nepřiblížil ani k mojí towerce a ta jeho už je dole. To je super. Ježiš, on hraje RGho na 13. Tam se mohl dát Ice Golema. No. To dokáže zvednout náladu, když zbývají ještě 2 minuty hry a on za chvíli znova přesajklí na jeho RGho. Všichni milujeme Royal Giant, je to tak? Tady nebo tady si zahlasujte, jestli milujete Royal Giant tak moc jako já. Ta Canon Car by to mohla dát, ona má dost dobrou vzdálenost na střílení. Ježiš, co jsem to řekl, vzdálenost na střílení. Ogi, prosím, trošku angličtinu, pojď. No, OK, právě jsem si vyplácal šípy. Jasně, že jo, vyplatili se mi, ale jestli teď půjde hordu, jakože půjde, tak to bude sranda. Jestli je chytrej a vypozoroval to, co hraju, a půjde třeba Royal Giant, horda push, tak to bude rychlý. To nebude hodně rychlej konec. Tady dám Ice Golema, protože vím, že půjde ten vzduch. On ho tam půjde, ne, on devičku. Každopádně Royal Giant si tam toho nedá tolik. V celku přežívám na to, že jsem tady brečel ze začátku při těch 2 minutách. Beru zpátky. Musím si šetřit ty šípy. Okej. Okay. Prdím na to. On nezničil tu mašinu, je to dobrý. Tyvo, já jsem tam chtěl hodit trošku dřív. Každopádně dobrý, jsem tam. Nesmí stihnout ten Goblin Gang, je to dobrý z těchto, ale to je dobrý, to je v pohodě. Udělal jsem mu tam pěkný bordel. A to, že to tady. Cože, tady jsem čekal, že ten Ice Golem tam toho udělá trošku víc. On jde na druhou stranu. No tak tady má 14 vteřin dokonce, to snad nemůže zlepšit, zhoršit, to je v pohodě. Tady jsem si vyplácal šípy, jo, kdyby tu minion hordu na 13 se dal ke mně dolů, tak asi končím. Ale každopádně 5 vteřin dokonce to už nestíhá, protože jsem ty bety zastavil. Možná, že ti beti by to ještě zvládli. A zvládli, opravdu by to zvládli, ale nezvládli to. Takže druhá výhra je doma. A sakra, 2 výhry, 1 prohra. Furt jsem v plusu s tím deckem. Já to nepobírám. Já jsem sám docela uchvácen tím, jak tady ten deck funguje. Takže další bitva proti Chris Kuovi, asi je z Argentiny, je to takový můj tip. Giant v celku dobře položený, ten Knight by si myslím, že ho mohl dohnat tak, aby ta towerka pomohla tady na můj most. A myslím si, že jo, je to dobrý. Poslal bych Prince dozadu, případně nachystal miniony už. Prince se musí rozběhnul, výborně, šikula. S tou Vičkou to nebude už tak slavný. No tak ta Valkyra je úplně v řiti. Tak tady to jde všechno rychle dolů, no. Ještě to zepnul, boreček, super. Já absolutně nevím, jak mám tady to pak zastavovat. Já na to mám asi karty, jo, ale... Jo takhle, to víš, jo, rage si to, šéfe, to je v pohodě. A ani tu mušketu jsem nezastavil včas. Pomoc, já jsem se mu ani nepřiblížil ještě k towerce, on si tam dává, vole, tamhle ty kolektory, já to nezvládám. Už tam má druhej. Tadyhle ta hra vypadá zase dobře. Vypadá to, že zatím to střídám výhra, prohra. To je takový můj tip, jo. On tam hraje takový kraviny, to ani není možný. To, co jsem tam šel předtím za push, to bylo úplně. On když to ragene tu minipeku, co tam měl předtím. To je prostě v pytli. To je tak strašně v pytli. Jakože fakt je. On má tak strašně dobrý karty. On když to ragene, to si dělá prdel. Tak tohle bylo absolutně bez šance. Ale absolutně bez šance. Já to odpouštím ti, že jsi napsal good game a že ses nevysmíval. To tě omlouvá, ty argentinský plebe, jo? Toho omluvilo úplně na nejvyšším. Já jsem se propadl. Tak to nenechám jen tak. Teď si jdu dát tu poslední výhru a pak ukončím tohle video. Já nemůžu ukončit tohle video s tím, že jsem skončil aréně pod Elite Barbaři na 13. Jakože sundali Prince na 4 rány. Další zajímavá hra. Rozhodně tady ten týpek není přelevlený, jak by mohl. To je úplně normální. Já to nedávám. Přátelé, proč jsou všichni tak přelevlený oproti mě? Já jsem takový chudák. Vyrazím tady do Challengeru 1. Road to Challenger 2 jedu. Jedu to tady s komunkama na 11. Jenom pár je tam na 12. OK, tak tady toho Inferno Draka bych neměl v tuhle chvíli řešit. Prosím, že nemá nějakou takovouhle kravinu. Ještě mi pomohl k towerce, je to dobrý. A jo, něco si tam dali tadyhle ty borci, takže šup. A asi bych ho měl zastavit, toho Idraka je na 3. Zastavím. Přesně takhle k těm minionům, to je úplně ideální. To je úplně ideální. Cože? On jakože nic, jo, on si toho nevšímá. To mohl ještě zepnout borec, to by z toho měl úplně jiný výdělek v uvozovkách, hej, kdyby to ještě ten Inferno Drak se zase retargetnul a šel dozadu za ty miniony a postupně mi zničil tu towerku, to by bylo úplně něco jiného a mnohem horšího. Takhle je to ještě dobrý. Takhle jsem nepřišel o tu towerku. Takže Canon Car dozadu, ty Elite Barbaři na 13 se mě tak štvou. Prosím tě, jdi za tím Giantem, jo. Už se mi stalo, že takhle ten Elite Barbar otočil a šel si na towerku, prostě neřešil. Čus, jdu na towerku. Takhle on to bral. OK, fireballku asi hodí, že jo? Hodí, ale hodil jí dobře, on to trefil.
všechno. Tak to je pěkný, jo. To je teda borec. Knight to nedává. Tak ten mě docela dohnal tady, no. Co on může teďka jít? Zase Elite Barbary? On to bude tentokrát i s Midionama. O, pomoc. Wow. Tady to bude hodně rychle dolů všechno. Má nějaký silný spell, já si myslím, že nemá. Já si vlastně můžu tady nějak tak šetřit, že jo, s tím vším. On má totiž ten jeho Goblin Gang. Jo, přesně ten. Tohle bych měl zastavit. Ne, ono to všechno žije. Tak tady je i splash, no, takže good game. Tady to už je jasný. Takže se mi to opět nepodařilo zachránit. Tady ještě ta. Nebudu odcházet, nebudu tady dělat žádný falešný protože já jsem nasranej a jo, jsem hodně nasranej, protože jsem v tomhle videu jsem vypad, ale beru to docela pozitivně, protože to byl deck, který jsem poskládal zdrav česky. Dobrovolně bych tady ten deck nikdy, ale opravdu nikdy v životě nehrál, takže si myslím, že je to docela úspěch, že z 5 her jsem dal 2 výhry, není to úplně nejhorší, čekal jsem horší výsledky, dopadl jsem ještě v celku, relativně. Dobře, já vám teda děkuji, že jste dokoukali tohle video až do konce, doufám, že se vám líbilo, doufám, že jste toho dokoukali bez přetáčení, pokud jo, tak nezapomeňte kopnout like, nezapomeňte kopnout koment, třeba, že jste se koukali bez přetáčení, to bylo úplně skvělý, nezapomeňte přihlásit odběr, pokud jste nový, já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase hrozně dlouhý pozdrav, čau!